Vedení města Litoměřice v čele s místostarostou Karlem Krejzou a zástupci nadačního fondu Kalej založeného Alexandrem Vondrou uspořádali i letos předvánoční odpoledne pro děti, které nemohou být se svými rodiči. Vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví městského úřadu Renáta Jurková předala ředitelce fondu ohrožených dětí Klokánek v Litoměřicích Ivaně Prudičové dar v hodnotě 20 000 korun. Moc teda děkujeme samozřejmě nadačnímu fondu Kali a městskému úřadu za dary i za poskytnuté finance. A jinak probíhala ještě sbírka na internetu, takže jsme od spousty hodných lidí dostali krásné dárky. Takže myslím si, že děti budou mít nádherný Vánoce se spoustou dárků, budou mít radost, což jim moc přejeme v jejich nelehké situaci. Za vedení města se akce zúčastnil místostarosta Karel Krejza. No, každoročně trošku přidáme, ale určitě největší zásluhy má nadační fond a Saša Vondra, který na nás nezapomíná, na město, i když tady už možná šestým rokem nepůsobí. Jemu patří dík největší nadačnímu fondu Kalich a správní radě. K vánočnímu stromu na radnici se dostavilo celkem 11 chlapců a holčiček z Klokánku, několik dalších bylo bohužel nemocných. Těm dárky od nadačního fondu Kali v celkové hodnotě 15 000 korun přivezly jejich tety. Na akci nechyběl ani zakladatel nadačního fondu Alexandr Vondra. Nadační fond Kali chce taky ukázat tuto tvář těm dětem, kteří to opravdu potřebují. A konec konců nejenom těm dětem z Klokánku, ale poděkovat vlastně všem těm lidem, kteří se v Klokánku o to starají. Cítíme to. Je to pro nás radost, taková tečka za tím kalendářním rokem. Pokud se chcete o fondu ohrožených dětí Klokánek dozvědět více a třeba mu také přispět, navštivte webové stránky www.klokanek-litoměřice.cz.